Ahoj, zdraví vás King od upoutávky na chystanou novou řadu ze hry Days. Mám pro vás velké překvapení a nejenom já, spíš máme, protože se na tom nebudu podílet sám. Chystáme opravdu nový styl vlastně hraní v tom smyslu, že to bude 100% kooperace. A další věc, ten server je hard, velmi těžký hard, s tím, že tam nejsou vůbec obchodníci, nejsou tam dokonce ani auta, vůbec žádný auta, ty jsou tam zakázaný. Zombíci si umějí otevřít dveře, kamenama si vás chodějí tím, že vás kamenujou z auta nebo z nějakého vyšeného místa, takže velmi, velmi zajímavý. Ještě toho ještě spousta, ale to uvidíte až během videí. Mělo by to být opět bez střihu, měli byste s náma být každou vteřinu. Tak nám držte palce, že nám to vyjde, že to opravdu někdy o Velikonocích teďka vyjde první díl a jinak mějte se krásně a King se s váma loučí. Čau, čau.